Čus Krabus, tady Tamaka. Díky za podporu teorií, protože kanál na nich nestojí. Budeme rádi, když kouknete i na jiná videa, díky kterým můžeme teorie tvořit. Budeme rádi, když nás podpoříte odběrem na kanálu, nebo si s námi přijdete pokecat na pravidelné streamy v sobotu od 16 hodin a v pondělí od 19. A aby jsme nedělali za gorku, přejeme Artixovi a Alkanovi hodně štěstí v dnešním turnamentu. A je to tady. Sezóna s číslem 6 a naše první teorie. No co o tom říci? Už tu máme dva tábory lidí. Jedni jsou nadšení a druzí nikoli. Podle novinek je jasné, že Epic cílí na mladší generace. Jak to bude vypadat dál, můžeme jen hádat. Chodí nám hodně zpráv, jak to, že to, co tvrdíme, se nestalo a proč to všechno podáváme jako pravdu. Pro ty z vás, kteří to ještě nepochopili, jedná se jen a pouze o teorie a spekulace. Nic z toho, co tvrdíme, není na 100% potvrzené. Děkujeme Markovi, Jedlovi, Nikovi a Ilasaj a ostatním uvedeným za podporu. A taky vítáme nové sabíky na Twitchi. Nezapomeňte, že když jste dostali sub, tak obnovení na další měsíc je za $1. A teď k novinkám sezóny, která nese označení Darkness Rises. A že toho je zase požehnaně. Největší novinkou jsou peti. Pes, ještěrka a dráček jako doplněk k outfitu. Líbí se mi zpracování jejich animace. Když přistáváte nebo když vás noknou, tak pes například vrčí. A místo hoproků tu máme Shadow Stones. Po konzumaci přijmete shadow formu a jste skoro neviditelní, pokud stojíte. V této formě nemůžete použít zbraně. Získáte novou abilitu, Face, kterou aktivujete tlačítkem, jako když se chcete vystřelit. Vyprší to po 45 vteřinách. Pokud zamíříte, zrušíte si tuto formu. Shadowstony najdete v Corrupted Areas. Odstranili impuls granáty, Suppressed Submachine Gun, Light Machine Gun, Bouncer a C4, ale v Playgroundu zůstali. Přidali abilitu ke grappleru, když se chytáte na pohybující předmět, tak vám to přidá jeho pohybovou sílu. Ale z 15 použití to sundali na 10. Hodně snížili damage double barrel ze 143 až 150 na 114 až 120. Změnili časy zón a z nákupního vozíku nemůžete stavět. A co je teď v pozornosti všech, je testování hraní cross-platform, a to i tak, že budou moci hrát hráči Xboxu s hráčem na PSku i Nintendo. Je to super krok a těšíme se, až to spustí. Když nás Epic navnazoval na novou sezónu, tak ukázal opět 3 banery. Na prvním bylo Disco Trisko Lama, druhý den Farmářka a poslední den Vlk. Opravdu palec nahoru za to, že toto nikdo nečekal a že ani nenechali vodítka, jak to bude do budoucna vypadat. Projeďme si nový Battle Pass. Poslední skin za T-tier je Velkodlak. Nemůžu si pomoci, ale zatím mi to přijde jako inspirování se pohádkami. Nově v Battle Passu můžete získat Music Mix a trochu zavzpomínat. A samozřejmě je tu opět záhadný skin. Zde jsou líknuté skiny, který se vám líbí a na který se těšíte. A vraťme se ještě k upoutávce, kde u plavčíka postává Skull Trooper. Naznačují nám snad jeho návrat do item shopu. Říká se, že se halloweenské skiny vrátí. Dokonce je předpoklad, že se na ně budeme moci těšit v 2. až 4. týdnu v říjnu. Tak uvidíme. S novou sezónou jsme se dočkali i úprav mapy. Nejviditelnější je změna Loot Lake. Domek z Loot Lakeu se stal takovým novým Fortnite Dalaranem. Když si pomyslně otočíme kráter, tak to vypadá jako sopka, ve které je napasovaná kostka. Objevil se dlouho očekávaný hrad nad Haunted Hills. Ve Wailing Woods je nová chata a v ní je vstup do tajné místnosti ve sklepě za skříní. Můžete si všimnout začínajícího tunelu. Je tedy možné, že během sezóny se tunely propojí a vznikne systém tunelů. Asi vás nepřekvapí, že i v jiné chatce ve sklepě najdeme totéž. Zatím jsme narazili na 4 chatky. Ve velké chatce jsme našli medvídka sedícího na židli přilepeného ke stropu a kouká do zdi. Ve druhé chatce byl medvídek sám v místnosti a koukal do zrcadla. A v malé třetí chatce poblíž tomáta kouká do rohu a vedle má zrcadlo. V poslední 4. kouká méďa do zdi. Dost strašidelné, co? Proč to tak je a zda to má nějaký význam, to nevíme. Pokusili jsme se načrtnout, kam koukají, ale nic nás nenapadlo. Co myslíte vy? Má to nějakou spojitost? Je zatím něco? A konečně se nám otevřel bunkr ve Wailing. Dočkali jsme se, ale není to ten, na který jsme všichni čekali. V bunkru to vypadá, že studují rifty. Dále tam jsou podobné vývody na tunel, jako jsou v chatkách, takže to vypadá na budoucí únikové nebo vstupní chodby. Bude to sezóna, kdy se budeme moct před něčím schovávat a unikat?
Battlefield prošlo také změnou, trochu nám to tu zarostlo. Raketová základna pomalu chátrá, stejně jako dům superhrdinů. Naznačují nám tedy, že už se nevrátí? Nebo nás tímto Epic svádí na scestí? Budou se stále více rozpadat během této sezóny? Tilted je opět v rekonstrukci. Co nakonec postaví, uvidíme. A jako poslední Corrupted Areas. Pozůstatek po cestě kostky. Doufáme, že jsme našli vše. Pokud jsme něco vynechali, tak nám napište. To, co se mnohým neukázalo a díky vám, že jste nám to zaslali, víme, že se objevilo i toto. Děkujeme za zaslání fotek. Nikdo neví, jestli to je bug ve hře, nebo zda vidíme budoucí mapu. Proč se to ukazuje jen některým hráčům, je také záhadou. Pokud to je opravdu náhled do budoucnosti, je možné, že místo u Salty vzletí jako dům v Loot Lake? A co když to není jen toto místo, ale nakonec bude takovýchto létajících ostrůvků více? Co myslíte vy? Podle souborů hry to vypadá, že se budeme moci i v Battle Royale těšit na ice trapky. A jedeme dál. Spoiler na loading screen Week 1 a Week 2. Week 1 vypadá jako upoutávka na červenou karkulku. Loading screen Weeku 2 ukazuje novou hrdinku na farmě. Vzadu za ní si můžeme všimnout nových skinů, strašáků. Líbí se vám? Spoiler alert 2. Odhalení a s ním spojené schované free tiery. Loading screen Weeku 1 ukazuje místo pro banner. Nevypadá to na free tier, ale možná se pletu. Zde na loading screenu z Weeku 2 vidíte, kde najít free tier. A co vy? Jste spokojeni s novou sezónou? Naplnila vaše očekávání? A jaká je vaše teorie? Tak zase příště. Sílu v rukách, světlo v duši.